Ou. Tvrdá střela. To bylo dobrý. Gól! Hohoho, tak to byl drsnej. Bez něj bychom se nevěděli. A je tam gól! Yes! To byla nahra. Taková otočka z otočky je píčka. Tak pojď, když mají, pojď! Chceš se prát? Tak pojď! Jo, je tam, jo, to nás nejpustá. Jo, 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 on se tam dorazil sám a já mám gol. Jo! Tyč, zase. Gól! Jo, konečně tam je! Pravý růžek! Jo! Yes! Double goal! Yes! To byla teď! To bylo vyvýšlenka! To jsem prostě omůžený. On dorazí hřeště. A je tam! Oh yes! Oh yes! Já jsem to tečil? Super, já jsem to tečil. Takže se tak natáhl tímhle způsobem a je ten gol. Crosby prostě projde. Držím pouk pod. Oh yes! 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 Pojď, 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 já chci dát ten hat-trick. Je tam, haha, yes! 35 nebo tak nějak. A jsme první v lize, přesilovka. No, jo, je tam. A je tam gól! Yes, pravej růžek, teď mě pustili. Ale myslím si, že by DPR to taky měl trošičku si zlepšit. Je tam, hezky boys, krásně, teď jsme si to no jasně, jdu se být a já se bojím, že to bylo zase dozadu. Hej, na to si musím dát pozor, tyjo. Au. Au. Ne, já tě chci porazit. Tak, dobrý. Tak jsem se teda zabojoval, ale to jsem teda moc nechtěl, já se fakt bojím, že to bylo moc. Charles zase hrál face off, to bylo dobře. Oh! Jeden zpátky, kluci, ty se ještě jedné obrany budeme dělat. Oh yes.
Takhle jsem si to představoval, takhle jsem si to představoval. 10 sekund před koncem čtvrtý zápas finále. Ale. Bože. No. No. Vyhráli jsme kluci. Vyhráli jsme stejný muž pohár ve finále ze San Jose Sharks na zápase 4-0. Jo. Je to tam, lidi. Vyhráli jsme. Yes. Ty vole, 10 sekund před koncem tam dal to góla. Škoda, že jsem ještě nezmažil toho kapitána z posledničku, ale... Je to tam. Podáme si ruce, jo? To by se to zvládl tam. Ale co si dá dělat? Třeba příští se. Nevím, proč teda přešel nějak co. Conn Smith. To je za nejlepšího musíte hráče o playoff. Musíme to tady. Ten můj pohledu 13 čase. Jedničky, já teda neukážu jedničku, a nevadí. Je to tam, lidi, máme stejný pohár. Yes,